Do Jordánska jsem směla letět už nějaký ten rok zpátky. Tahle země je cestovatelský poklad. Dokonalá směsice biblických příběhů, přírodních unikátů, architektury, milých lidí. Don't worry, be happy. I am happy. Jsem tam i nějakých bizárů. A jídla. Začíná to smrdit jak mrtvola. U toho jídla se ještě zastavím. Náš první dining spot vypadal nějak takhle. Dostali jsme na něj super skvělý doporučení od místňáků z letiště. Jak se říká, nesuď knihu podle obalu, za pár drobných jsme měli moc dobrý oběd. Nebo drobných, spoustu lidí to vždy překvapí, ale Jordánsko je mírně dražší než Česko. Těšila jsem se jako malá na Petru, což je skalní město vytesané do pískovců. Je to jedna z památek, co je v reálu ještě hezčí než v prospektech. Ty kráso, tak jsme tady. Dostali jsme tip, že místo chození po klasické trase přes hlavní bránu zvolíme cestu opačnou, kam vás musí místnit za nějaký ten cash své skrz šílenou kamennou cestu. Tím jsme se vyhli návalu turistů, kterých tam bylo jak máků. A když jsme vyrazili hodně brzy ráno, tak jsme některé památky měli jenom sami pro sebe, protože se k nim ostatní lidé tou tradiční cestou ještě nedostali. Cestou z památky na památku můžete koupit suvenýry od místních beduínů a nebo se projet na jednom z oslíků. No, vzhledem k tomu, že osel průměrně zvládá tak 50 kg, tak jsme byli svědky toho, že 90% oslíků nesli mnohem těžší náklad, než by vůbec měli. Jako kdybychom měli ty nohy úplně zbytečně. Že místní můžete podpořit i jinak, třeba koupit nějakého suvenýru v právě zmíněných obchůdcích a ušetříte nejednu oslí duši. Thank you. Woo! Tea or me? Huh? Tea or me? You like tea? Tea or me? No, I don't want. Mimo klasickou Petru existuje i nedaleko Malá Petra. Malá Petra je úplně zdarma a nabízí podle místních údajně nejlepší výhled na světě. Krásný den, tak dneska se jdem podívat na údajně ten nejlepší výhled na celém světě, nejenom tady v Jordánsku, ale na celém světě, tak jsem teda zvědavá. Teasing byl, řeknu vám, výborný a cestou máte i spoustu dochovaných památek, ale chybějící pořádná zpráva je fakt znát. Tak co? Je to best? Honzo? View world to je, ale že by to bylo best view in the world. Ale, ne, je to hezký. Ale je to hezký, to jo. Viděla jsem lepší a už jen o pár minut autem dál člověku spadla při pohledu na jinou scenérii brada. Co můžu výrazně doporučit, je beduínská večeře v jeskyni. Rozdělá se oheň uprostřed přírody a beduíni vám vytvoří to nejlepší kuřecí z grilu. Jsou v tom fakt odborníci. Je tam strašně krásná atmosféra, klid a tyhle autentické zážitky mám stejně nejradši. Rudý písek a modrá obloha. To je Wadi Rum. Místo s druhou pravčickou bránou a těmi nejkrásnějšími západy slunce. Ve Wadi Rum jsme si pronajeli džípy, při jejich řízení neplatí žádná pravidla. Hodný řidič dokonce nechal řídit i nás. Další a zároveň poslední zastávku jsme měli v Madabě. Madaba je jordánské město, jak se patří. Má bohatou historii, kterou demonstrují tisíce let staré mozaiky rozmístěné po celém městě. Obchůdek vedle obchůdku, který nabízí vše možné i nemožné. Zeptej se mi, jestli mi nedá lepší cenu za ty dva oleje. Koupila jsem si tu poslední suvenýry, třeba koření mi teď voní až do ložnice. Bohužel toto má i svou odvrácenou stránku. Míň turistů se rovná méně péče o dané město. Kluci pomáhají tlačit auto. Vítejte v Jordánsku! Kousíček od Madaby je i mrtvé moře. Určitě víte, jak díky své extrémní salanitě nadnáší. Už jsem tam před rokem a půl byla a zážitek to byl stejně ohromný. U mrtvého moře funguje rituál namočit, nabahnit se, nechat zaschnout a jít to zase smít zpátky do moře. Pálilo to jako čert, ale u moře platí, co bolí, tak mizí. Tak snad mi zmizí i ten darebák exém. Jordánsko bylo krásný, celý svět je krásný a vlastně i hrozně malý. Tak jsem tady v Petře a myslím si, že svět je ještě menší, než už dávno je, protože jsem tady potkala pána z Česka, z Ostravy. Ostrava žije a je tady dalších, teda 15 dalších českých členů. Svět je strašně malinký a je krásný. Cestování je dar moderní společnosti. Není samozřejmostí, že se můžeme ze dne na den sebrat a odletět i na ten nejzaší kus světa. Zbalte si kufry a cestujte, dokud můžete. Je toho ještě dost, co objevovat.